takhle. Je tam pojďme, Raša! Raša, to je. Nechalujte ho! Ale... Vyhoď ho! Odběhejte to, kluci, rozhýbejte to trochu. Co veš, ještě, guli, co veš? Pojď daleko. Ale ne na chumé, udělejte. Pojď. Pojď.
to bolo. Ej, škoda. Kluci! Praša je na lajně! Nehrajte to ty středem furt! Ztracíme balony takové. Pojďte tam, kluci! A on dělá chyby, ale umí to! Ej, to dále. Ale... Ale to prčí! Pojď tam!
Tož to je? Ježíš do prdele! Marku to trbal zase, no? Jde na kartu, ale pane rozhodčí, to je kolikrát! Přidáme, přidáme, Dane! Pojď rychle dolů, pojď! Вот нам скачет.